Kapitola 0 až 15a, strana 7, cvičení 2. Přečteme si zadání. Nakresli na osu a napiš. Aha, tak tady máme zase ty obálky, barevné obálky, které jako pošťáci budeme roznášet tady na tu ulici, na tu číselnou osu a když ji někam doneseme, jak tam uděláme čárku a zapíšeme číslo domu, kam jsme to donesli. Tak, první červená, 10, obálka 10, ano, to je tato největší čárka, zapíšeme pod ní desítku. Je to opravdu desítka? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ano, dobře. Další obálka je do čísla 2. 0, 1, 2. Takže označíme dům a zapíšeme číslo domu. 15. Zelená. Tmavě. Tak, proč bych to měl počítat od začátku, když můžu začít u desítky? 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tak označím dům a zapíšu jeho číslo. 6. Žlutá. Tak, tady mám dvojku, budu počítat zrovna od dvojku. 2, 3, 4, 5, 6. Tak a je to. Je to vidět? No, špatně, ale přeci. 14. Hnědá. Hnědá. Tak, to nemusím ani počítat, to je přece o jednu menší než 15. Bezvadný. Tak, tohle to zvládáte? Bezvad. Takže, aby jsme to zvládali ještě lépe, tak si vezmeme tady číselnou osu. Tady nahoře se objeví číslo a vy ukazujte, kde se na číselné ose nachází. 15. Ukázali jste sem? Ano, palec nahoru, správně. Tak jedeme dál. 11. Sem? Ano, tady je desítka. Ta silnější čára, takže to šlo rychleji. Tak, 14. 11, 2, 3, 14. Tady. Taky tam máte palec? Nebo prst? Dobře. Palec ukazuje nahoru, máme to správně. 8. Kdo byl rychlejší? No, když si někdo řekl, že je to o dvě menší než 10, tak to měl rychle. 4. Tak, jdem dál. 5. Je, kde byla čtyřka? Pětka bude hned za ní. Tady. Výborně. 6. Já si to nepamatuju. Tady? Jé, yeah, teď jsem se splet. 6, tady. Vy jste se nespletli, že ne? 7. Nějak pěkně po pořadě. 0. Tak to jsme měli rychlé. 3. Tady. 1. To nám jde rychlé. 12. Od desítky a dvě za ní. Výborně. A 9. Těsně před, deví, před desítkou. Takhle. Třináct. Tři za desítkou. Tady. Aha. Tak, ještě něco tady máme. Dvojku. Deset. Tak, tady. Ta silná. Výborně. Takže to jsme si zatrénovali. Myslím, že se na číselné ose do 15 orientujete rychle, takže nebude problém, abyste toto cvičení vypracovali.